Hezký den, vítejte u nového videa, které bude informačně o něco hutnější, proto jsem se rozhodla všechny důležité informace napsat, když tak tady vedle sebe, vždycky na obrazovku, abyste mohli vnímat to, co říkám i vizuálně. A dneska bych ráda mluvila o tom, jak sladit sportovní aktivitu s ženským cyklem, vlastně s měsíčním cyklem. Určitě je důležité vědět, že ženské tělo pracuje víceméně v měsíčním cyklu. Je to odlišné od mužského těla, který pracuje na bázi 24-hodinového cyklu. A i s tím je potřeba podle mě pracovat. Takže i dejme tomu trénink nebo cvičení by měl být jiný pro ženy než pro muže. A na konci tohohle videa bych ráda zmínila vlastně, proč je to tak důležité vnímat, v jaké fázi vlastně toho cyklu zrovna jste a sledit s tím tu pohybovou aktivitu. Cílem tohohle videa není úplně popisovat ten měsíční cyklus, protože to by vydalo na další celé video a já to nechci úplně tak prodlužovat, ale kdyby vás toto zajímalo a chtěli jste se dozvědět o tom víc, tak mi když tak dejte vědět do komentářů nebo mi napište zprávu a můžu připravit úplně jako samostatný video jenom o tom, jak vlastně funguje nebo co se vlastně děje během toho měsíce v jednotlivých těch fázích toho ženského cyklu. Na úvod, ale abychom mohli vůbec rozdělit a říct si, jakou pohybovou aktivitu zvolit v jaké části toho měsíce, tak je určitě potřeba si vůbec říct, jaké ty části toho měsíce vlastně u žen jsou. Samozřejmě, pokud je tohleto pro vás známé, tak to bude spíš opakování, ale myslím si, že i pro spoustu žen a určitě i pro spoustu mužů je to něco nového, ale na druhou stranu je to něco, co si myslím, že by mělo patřit k takový jako všeobecné znalosti a vlastně vědět, jak to ženské tělo v tom měsíci funguje, aspoň zhruba. Nemusíme zacházet do podrobností, do jednotlivých hormonů a do jednotlivých pochodů lidského těla, ale aspoň vědět, na jaké ty části ten cyklus dělíme. Ženský měsíční cyklus dělíme na 4 části. První částí je menstruace, ta u většin žen trvá 3 až 7 dní a tím vlastně začínáme celý ten cyklus, to znamená den, kdy začíná menstruace, je to i první den cyklu a potom i můžeme počítat, dejme tomu i plodnost a tak dále, ale vždycky se počítá, že menstruace je vlastně začátek toho měsíčního cyklu. Po ní přichází takzvaná folikulární fáze, ta většinou trvá 7 až 10 dní. Ta následně přichází v ovulaci, která může být dlouhá 3 až 4 dny. A následně poslední část je luteální, která trvá většinou 10 až 14 dní. Samozřejmě délka cyklu se může u každé ženy lišit. My většinou předpokládáme, že klasický cyklus je 28 dní. Ale to se opravdu může lišit o týden méně, o týden více, je to různé. Největší proměnlivost většinou pozorujeme v té druhé folikulární části cyklu, která může být tedy proměnlivě dlouhá. Ovulace většinou u všech žen nastává 12 až 16 dní před menstruací, před tou první fází cyklu. Tady se to většinou úplně tolik nerozlišuje, většinou ta ovulace opravdu má tady to jakoby časový rozmezí a je takhle daleko od té menstruace, takže opravdu největší ta proměnlivost je hlavně v té druhé fázi. Takže jenom abych to shrnula, máme 4 fáze, první je menstruace, potom přichází folikulární fáze, za ní následuje ovulace a jako poslední přichází luteální fáze. A teď už k tomu, jaký sport, jakou fyzickou aktivitu zvolit v jednotlivých částech. Kdybyste si chtěli tohleto projít o něco více, tak jakoby pomalu v klidu, tak ještě tady pod video nechám když tak odkaz na článek, kde jsem vlastně všechno rozepsala, dostala si myslím přehledně a můžete tam vlastně najít, pro jakou část toho měsíce je vhodná která aktivita. V období menstruace se doporučuje spíše takový jakoby klidovější režim, odpočinek, především v prvních 2 dnech. Po nástupu vlastně krvácení se mohou objevit nepříjemné potíže, jako jsou bolesti břicha, bolesti hlavy, nadýmání, zvracení. A tehdy je lepší opravdu se o něco více sklidnit. Neplatí to jenom pro fyzickou aktivitu, ale mělo by to platit i pro ty pracovní aktivity, když tady vím, že je to náročnější pro spoustu lidí to skloubit se svojí prací, ale to ženské tělo by opravdu potřebovalo aspoň ty první 2 dny mít o něco více v klidu. Je třeba vhodné zvolit jemnou procházku, klidnou jogu, jenom lehký protažení, opravdu jenom tak jako
to tělo maličko rozhýbat, ale nejít do žádný velký intenzity cvičení a potom v těch následujících dnech, dejme tomu v tom prvním týdnu toho cyklu, můžete už právě zvolit třeba i skupinovou hodinu jógy, nějaký lehčí pilates, lehčí protahovací cvičení, jemnou procházku. Takže něco spíš takového jako jemnějšího, spíš být k tomu svému tělu jemná, dopřát mu určitě dostatek odpočinku, protože si myslím, že určitě v této fázi, jestli to svoje tělo aspoň trošičku jste schopný sledovat, tak ta energie je opravdu, opravdu hodně nízko a je potřeba to respektovat a netlačit to svoje tělo do nějakých extrémů, na který úplně nemá. K tomuhle se i trochu pojí to, že vysokointenzivní trénink rozhodně u žen není vhodný ve všech fázích cyklu a naopak je dokázáno, že když vlastně zvolíme vysokointenzivní trénink ve chvíli, kdy máme málo energie nebo hodně stresu, tak to vlastně vyústí ještě ke zvýšení stresových hormonů v lidském těle. A víceméně pak to všechno působí kontraproduktivně. Samozřejmě se kvůli cvičení chceme cítit dobře, ale ne vždycky je ta vysoká intenzita vhodná a to platí i pro tu úplně první část cyklu. Pro druhou fázi, tu folikulární, už můžeme pociťovat, že energie pomaličku narůstá a můžeme o něco více přidat na intenzitě cvičení, to znamená, můžeme zařadit, dejme tomu víc běh, kolo, nějakou skupinovou lekci a taky tahle ta fáze je nejlepší čas, kdy vůbec začít s nějakou novou aktivitou, to znamená, jestli už dlouho přemýšlíte, že si chcete vyzkoušet nějakou novou lekci nebo se pustit do nějakého sportu, tak když začnete právě v té folikulární fázi, tak je největší šance, že u dané aktivity vydržíte. Víceméně tady působí největší jako motivace, největší drive a tím pádem se vám může podařit u té nové aktivity zůstat. Tak a během té folikulární fáze vlastně stále narůstá energie a víceméně graduje až do fáze ovulace. Fáze ovulace je opravdu ta část toho cyklu, kdy máme nejvíc energie, kdy opravdu můžeme cítit, že se můžeme pustit do toho vysokointenzivního tréninku. Je dobré zkusit skupinové lekce, něco s ostatními, máme většinou jakoby hodně chuť se přátelit a seznamovat a bavit se s ostatními a vůbec být v tom kolektivu. A hodně to pomáhá opravdu jako rozproudit tu energii a užít si ten sport nebo tu pohybovou aktivitu ještě víc, takže věci jako zumba, tanec, právě nějaký skupinový lekce, nějakou třeba zkusit běžeckou skupinu. Tohle to všechno do té fáze té ovulace patří a to vaše tělo a vy si to budete užívat úplně naplno. Fáze ovulace je opravdu ten čas, kdy můžete na to svoje tělo opravdu jako přitlačit a opravdu jít do tréninku naplno, až se jako trochu zničit. A tady je to úplně v pořádku, protože opravdu ta energie tam je. A i když se vám třeba i v této části nemusí úplně do toho sportu chtít, tak vždycky tam ta energie bude a vždycky se budete po tom sportu i po tom hodně, hodně náročným cítit úplně skvěle. Poslední luteální fáze můžeme ji možná rozdělit na dvě části, kdy v té první máme ještě pořád poměrně hodně energie, takže ještě můžeme vytrvat u toho tréninku, který je spíš vysokointenzivní, to znamená dát si posilovnu, právě nějakou skupinovou lekci, dát si nějaký náročnější běžecký trénink, cyklistiku a potom v té druhé fázi už víceméně energie postupně klesá, to znamená, už zařazujeme o něco klidnější aktivity, jako třeba jogu, pilates, plavání. Víceméně to tělo tak jakoby sklidňujeme a ono se i připravuje zase na začátek toho nového cyklu. Takže v té druhé fázi, té luteální fáze, je opravdu lepší na té intenzitě postupně ubírat. Tady se to někdy může lišit zase žena od ženy a některé ženy můžou cítit jakoby více energie déle v té luteální fázi a u některých zase přichází ten jako skok nebo prostě ta vlna dolů ty energie dříve. Takže tady je někdy potřeba respektovat to svoje tělo, trošku ho poslouchat a i tu aktivitu přizpůsobit. Tak já jsem teď tak nějak uvedla, jaký sporty nebo jakou intenzitu cvičení je vhodný zvolit v jaké té části toho cyklu. Ale myslím si, že když se třeba věnujete jednomu určitému sportu, ať už je to třeba jízda na kole, běhání, plavání, tak i to víceméně můžete zasadit tady do toho a uspůsobit tomu ten váš trénink. Já to třeba vezmu na běhání, protože to mi je hodně blízký. Kdy víceméně v té první fázi menstruace je opravdu lepší spíš si dát jako procházku a možná ke konci toho prvního týdne se tak jakoby rozeběhnout, ale spíš prostě to mít tak jakoby v klidu, spíš si dát kratší běhy, odpočívat a třeba tam dát více stretchingu, více regeneračních technik.
Potom s folikulární fází se do toho můžeme začínat trošku víc opřít, to znamená, můžeme prodlužovat víc ty běhy, možná si trošku hrát s intenzitou, střídat svěžnější a pomalejší tempo, možná trošku i z téhleté fáze zapracovat na technice. Je to vlastně ta část toho cyklu, kdy ta naše motivace je opravdu taková jako hodně nahoře a my se můžeme právě soustředit na něco novýho, to znamená, když do toho našeho běhu chceme něco jakoby zlepšit, něco nového vyzkoušet, může to být, já nevím, pohyb paží, do šlapy, trošku si s tím pohrát, tak tahle ta fáze vlastně může být pro to vhodná, pro takovou tu technickou stránku. Potom v období ovulace se do toho můžeme opravdu trošku jít opřít, to znamená, tady už můžu jít na tempo, můžu jít na výkon, o něco víc si můžu hlídat čas, pakliže to je to, co, po čem toužíte. Pro někoho to můžou být obtížnější tratě, třeba jsou dobrý kopce běhat, schody vyběhávat a takový jakoby náročnější terén. A potom v té poslední lotální fázi, zase možná ještě v té první vydržet u té vyšší intenzity a v té druhé fázi už zase si dávat takový jako možná pomalejší běhy, ale pořád můžou být na docela jakoby delší tratě. Ale spíš to tempo sklidnit, zpomalit. Tak na různých příkladech jsem zmínila vlastně, jak tu pohybovou aktivitu přizpůsobit. A teď bych ráda mluvila vlastně o tom, proč je to tak důležité a proč o tom vlastně v tomhletom videu mluvím. To, že vlastně my budeme respektovat to naše hormonální rozpoložení během toho měsíce, má za následek i to, že se nám daleko lépe může dařit udržet hormonální rovnováhu. Jak můžete vědět, tak hormony působí v celém těle, vzájemně se ovlivňují, takže i ta rovnováha těch pohlavních hormonů má vliv na zažívání, na vaši mentální kapacitu, na vaše pocity, na to prostě, jak se i cítíte během toho měsíce. Takže i to je fajn respektovat, protože opravdu, když se v nějakým tom, nějaký ty fázi úplně vyčerpáte, tak to potom bude hodně těžký dohánět a může se to odrazit právě na hladině stresu, která může rozhodit, dejme tomu, cukr v krvi, zažívání a víceméně se udělá taková jakoby kaskáda potíží. A může to i třeba vyústit, dejme tomu, jenom v to, že se vlastně úplně necítíte ve své kůži, že jste hodně unavení, že se vám prostě úplně tak jako nechce do ať už pracovních nebo volnočasových aktivit a že to prostě není úplně ono. Takže i to, že budete respektovat ty jednotlivé vlastně fáze, tak podpoříte ten svůj jakoby hormonální balanc a i to, jak se cítíte. To je určitě i hodně spojeno s problémy právě v tom prvním cyklu při menstruaci, kdy se u mnoha žen objevují právě různé bolesti, ať už břicha, zad, hlavy, nevolnost, zvracení, průjmy, tohle to všechno je taky odrazem určitý hormonální nerovnováhy. I když by víceméně tato část toho měsíce měla být poměrně jako přirozená, samozřejmě ta energie tam určitě klesá, ale nemělo by být běžné, že člověk prostě musí si dát prášek proti bolestem, nebo že prostě jako den trpí bolestmi, tak to je určitě známka toho, že ta určitá hormonální nerovnováha tam je. A i v této části je určitě dobré celkově celoměsíčně tu pohybovou aktivitu upravit právě na podporu této hormonální rovnováhy. A to samozřejmě potom ještě následně souvisí i s pravidelností vlastně cyklu. To znamená s pravidelností jednak délky a s pravidelností i ovulace, kterou pak následně můžeme vlastně využít k hlídání plodných a neplodných dnů. A ať už je to pro vás, které chcete, anebo naopak nechcete otěhotnit, tak tohle to je určitě něco, s čím se dá daleko lépe pracovat, když je vlastně ten cyklus pravidelný, protože jinak to není úplně jako moc spolehlivá metoda, ale ve chvíli, kdy ten cyklus je pravidelný, tak i můžeme tady s tím pracovat právě už tehdy, kdy chcete nebo nechcete otěhotnět. Sportovní aktivita v souladu s měsíčním cyklem vám taky daleko lépe pomůže vlastně procítit to svoje vlastní tělo a o něco víc být vlastně sami sebou. A to pak můžeme využít víceméně ve všech sférách našeho života, ať už v pracovním nebo osobním životě, v partnerském životě, ve vztazích, víceméně ve všem, když budeme schopni vlastně cítit, co se děje v tom našem vlastním těle, tak daleko lépe potom můžeme právě pracovat s naším okolím a být tu pro ostatní, anebo říct si v tuhle tu chvíli, tak teď potřebuju čas pro sebe, teď to úplně nejde. A vědět a mít takovou nějakou jako představu o tom, co se v tom vlastním lidském těle děje.
A tohle to se všechno může odrazit i dejme tomu v tom, jak často jste nemocné, jak je na tom váš imunitní systém. A víceméně tohle to všechno tak nějak jako utváří ten náš život. Takže si myslím, že opravdu mít aspoň tak nějak jako částečně přehled o tom měsíčním cyklu je neskutečná výhoda. A myslím si, že ženy v tom máme neskutečnou sílu, protože krom toho, že já dneska vlastně mluvím o té pohybové aktivitě, která souvisí s tou každou částí toho cyklu, která je spíš víceméně ten sport by měl jakoby podpořit tu danou část, ale my pak i tím, že poznáme každou tu fázi, tak z toho můžeme těžit právě proto, že některá část je vhodnější ke komunikaci, nějaká část je vhodnější pro říct si třeba o zvýšení platu, něco je třeba lepší k vyjednávání a někde je zase lepší mít tam odpočinek a být sami. Takže i s tím a tím pracovat mi přijde, že v tom je neskutečná síla. Určitě je tohleto jako velmi zajímavý téma, který myslím si, že stojí za to aspoň trošičku objevit. A kdyby vás cokoliv zajímalo, nebo jste měli nějaké svoje vlastní typy, rady, nápady, určitě pište tady pod video, budu moc ráda, když se podělíte o nějaké svoje poznatky, o tom, co jste četli, nebo co máte vyzkoušeno na sobě. Myslím si, že je potřeba se o něco více zajímat, o ten cyklus, o to, jak vlastně to ženské tělo víceméně funguje a následně z toho můžeme i těžit. Pro dnešní video už to bude všechno. Moc děkuji za sledování a brzy na viděnou zase u nového videa.